Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS. Máme tady další počítač ke stavbě. Zákazník si o mě objednal další herní počítač. Tentokrát nebude tak těžce taktován jako ten poslední, ale mám tady prostor, abych vám ho tentokrát ukázal ještě ve stavu, kdy je kompletně zabalen tady v jednotlivých krabicích. Takže jak je tady už z těch dílů možná některým vám znalejším zřejmé, bude se jednat samozřejmě o počítač herní. Počítač, který je víceméně high-endový a cena tady těchto dílů se pohybuje aktuálně v době, kdy tohle video točím, někde kolem 32 000 korun. Takže to jen tak pro představu, takže skutečně to bude solidní herní počítač. V tomto videu si ukážeme ten počítač teda rozložen ještě na díly, tak jak to vlastně pořídíte na díly. Ukážeme si teda už nějaký ten unboxing jednotlivých těch dílů. Takže na to se tady můžete těšit, samozřejmě všechno to bude s nějakým mým komentářem. V dalším videu, které vám o tomto počítači vyjde, ho už uvidíte složené a opět si ukážeme nějaké ty jeho testy výkonu, jak vlastně dopadl. Tady je základní deska a procesor, která nepodporují taktování, to se nám už nevešlo do rozpočtu, ale budeme taktovat alespoň grafickou kartu a trošku budeme ladit i výkon operačních pamětí, protože to stále je možné. A i trošku si zkusím pohrát i s nastavením toho procesoru, kdy přece jenom ten jeho výkon byl trošku lepší, než je na těch defaultních nějakých základních hodnotách od výrobce. A když zbyde čas, tak i si trošku pohraju se spotřebou, pokusím se snížit různá napětí právě jak procesoru, tak na základní desce, tak aby docházelo i k nějaké té úspoře energie. Takže jo, tohle je teďka všechno a pojďme se teda podívat na jednotlivé ty komponenty. Tak, pojďme se na ty jednotlivé komponenty podívat. Vezmu to od těch méně zajímavých po ty asi více zajímavé. Takže co tady vidíme na začátku? Nějaká obyčejná DVD mechanika. Zákazníky tam chtěl, někteří zákazníci už takovéto DVD vypalovačky v počítači nechtějí, nicméně pokud máte nějakou zásobu her ještě stále na DVDčkách nebo CDčkách, tak mechanika se vám rozhodně stále hodí. Není to příliš nějaká velká investice, tyhle ty mechaniky stojí něco kolem 400 korun. Protože zákazník chtěl v počítači právě i mechaniku, zároveň výkonný SSD disk, k tomu se dostanu o chvilce později, a zároveň normální datový hard disk, kam by potom měl ukládat ty data, která se častěji přepisují a třeba hry. Tak hard disku se taky dostanu za chviličku. Tak bylo právě třeba dokoupit i tenhle ten káblík. Tohle je obyčejný SATA kabel, takzvaný datový, který právě slouží k tomu, aby mechanika nám mohla komunikovat se základní deskou, která je zde, kterou samozřejmě také budu za chvilku vybalovat. Většina základních desek, jak uvidíte, se právě dodává pouze s dvěma takovýmito SATA kabely. No a jelikož tady máme SSD disk, hard disk a ještě mechaniku, bylo třeba dokoupit ještě jeden další, aby to teda bylo čím propojit. Takže obyčejný takovýhle káblík stojí něco kolem 48 koruncovin. Tak, káblík. Teďka se tady dostáváme teda k harddisku, který když si pořídíte, tak je takovéto folii zabalen. Jinak mohl bych tady ještě ukázat, tady hrábnu. Když si kupujete mechaniku a právě harddisk, tak vám většinou dorazí prostě v takovéto bublinové folii, jenom nic víc. Protože právě k harddiskům a mechanikám se nic dalšího nedodává. Žádný kabely, žádný nějaký redukce, nic. Takže vlastně kupujete jenom samotné to zařízení. Takže já tady rozbalím harddisk, který se mi to povede. Někdy je potřeba trošku víc síly. Když to nejde natrhnout, jak by mělo jít, tak asi použijeme nůžky, když už jsme vybaveni. Ono by to tady právě mělo jít odtrhnout, ale tady to zrovna nějak úplně nejde, takže si to tady úplně klasicky šmiknu. Jinak pokud manipulujete disky z harddisky, i když právě nejsou zapnuté, tak vždycky to dělejte velice opatrně, protože i když harddisk není v chodu, tak stále nějaký ten velký náraz ho může trvale poškodit, takže na to si dávejte pozor. Například i když máte svůj nějaký notebook v chodu, ve kterém je normální harddisk,
tak si dávejte pozor, opravdu notebook vždycky pokládejte ze stolu na stůl, nebo prostě když ho někam transportujete a je v chodu, velice opatrně, aby nedostal nějakou velkou ránu, protože to ty harddisky může zničit, poškodit. A to samozřejmě určitě nechcete přijít potom o ty data, které na tom zařízení máte. Takže tohle je klasický 3,5 palcový harddisk. Vidíme, že je 3 terabajtový. Zákazník chtěl tuhle velikost, což je dneska pochopitelné, protože 3 terabajtové harddisky teďka aktuálně vychází nejlépe v poměru cena lomeno kapacita. Protože stojí něco kolem 3000 korun, takže vlastně vy za 1 GB platíte vlastně tu korunu. Třeba 2 terové harddisky nebo nedej bože 1 terabajtové, třeba 1 terabajtový harddisk nám stojí nějakých 1400-1500 korun, takže vy vlastně přeplácíte 500 korun, vlastně máte jenom terabajt, ale platíte 1500 nebo 1400, takže přeplácíte, kdežto tady 3 terabajtový disk stojí 3000, takže vlastně korunu za gigabyte, což myslím je zřejmé, takže poměr cena, kapacita vítězí takovéto disky aktuálně v této době. Takže tohle je obyčejný teda harddisk, samozřejmě se SATA 6 rozhraním. Tak, když už jsme začali těmi disky a mechanikami, tak u nich zůstaneme. Máme tady teda 120 GB SSD disk. O SSD diskách jsem vám už hovořil na Techtolkách, takže o to, jak se o ně starat, o to, jak je používat, to tady teďka do tohle videa nebudu zatahovat, ale tohle je takový zdravý základ pro to, abyste si na takovýto SSD disk nainstalovali operační systém a nějaké ty nejpoužívanější programy. Hry se vám na něj asi už nevejdou, nicméně tady právě jenom v rychlosti zopakuju, že na SSD disk byste neměli dávat žádné programy nebo data, která se často přepisují, protože ty SSD disky mají limitovanou životnost na zápisy. Takže tohle je tedy vlastně optimální nějaká velikost SSD disku pro operační systém a ty nejpoužívanější programy. A samozřejmě já každému svému zákazníkovi právě říkám, jak se k těm SSD diskům případně chovat, aby si je co nejdéle udrželi funkční a při maximální rychlosti. A i počítač, na který je osazen takovýmto SSD diskem, optimalizují mu operační systémy tak, aby s ním zacházeli co nejšetrněji. Takže tady k tomu asi není co víc říct, je to taková malinkatá destička, právě oproti běžným normálním harddiskům, který jsem teďka už odložil sem, tak tyto SSD disky mají tu výhodu, že nemají žádné mechanické součásti, tudíž klidně i za chodu s nimi můžete někde klepat a jim to prostě vůbec nevadí, protože je to takový jenom řekněme velký flash disk, který asi všichni nějakým způsobem už znáte. Tady k tomuhle SSD disku je navíc dodávána i takováhle podložka, kterou však nevyužiju. Tak a to je všechno k tomuto disku. Takže ho odložím vedle a půjdeme teďka k trošku už nějaké ty zajímavější věci. Vezmeme si tady základní desku. Ta základní deska možná některé z vás překvapí, že je poměrně malá. Ale věřte tomu nebo ne, i tyhle ty mikro nebo mini ATX desky nejsou nějakým způsobem nevhodné pro herní počítače. Ono totiž velikost základní desky nějak svým způsobem nehraje roli, pokud prostě nechcete k ní přidělávat nějaký extra hodně periferií, nějaké další prostě karty a tak dále. Takže tadyhle, když to otevřeme, máme nějakou samotnou základní desku, která je tady v takovémto pěkném balení. Za chviličku to rozbalíme. Jinak ona samotná byla ještě takhle zabalená tady v tomhletom papíru, kartonu spíše, řekl bych. A nezapomeňte, že když třeba si ji koupíte, tak si jde většinou ještě v takovýchto zákoutích, tady toho jsou právě schované ty kabely. Tak, papír hodíme stranou, ten nás nezajímá, tam už nic není. No a tady právě můžete vidět, jak jsem říkal, že základní deska, ty běžné, ty dražší mývají víc kabelů, ale tyhle ty základní nějaké mají právě vždycky jsou dodávané se dvěmi takovými to datovými SATA kabely, proto bylo potřeba tady dokoupit ještě ten třetí pro tu mechaniku jakoby. Takže takto. Tyhle ty káblíky teďka tady nebudu rozbalovat, vypadají víceméně úplně stejně jako tady ten, až na to, že jsou asi malinko delší, jsou samozřejmě různé délky a nejsou teda žluté, ale jsou vyvedené v černé barvě, ale to vás až zase tak nezajímá. Teď samotná základní deska.
a může přijít skutečně maličká, pokud znáte nějaké ty větší základní desky, ale jak říkám, zákazník neplánuje přidávat žádné nějaké přídavné karty do počítače, proto volba padla na tuto desku. Oni samozřejmě tím, že jsou trošku menší, tak jsou levnější a nabízí vlastně všechno, co zákazník chce, takže proto na ní padla volba. Právě když se zákazníky dělám návrh sestavy, tak se jich právě ptám na všechny tyhle ty věci, abych ten návrh pro ně udělal co nejpřesněji podle jejich požadavků. Takže tady nebylo potřeba nic řešit, zvolila se tahlento obyčejná základní deska, nicméně stále dostatečně kvalitní. Je na ní všechno, co je potřeba, takže tady nebylo potřeba utrácet za nějaké dražší modely. Tak, základní desku si tady odložím na tady tenhle igelit, nebo jak to nazvat, protože i ta deska ze spoda má různé výstupy tady pinů a podobně, což by se nemělo nějakým způsobem urvat nebo zvohnout. Takže dávejte třeba na to pozor, když s tou deskou manipulujete, že nejen ta vrchní strana, ale i ta spodní je samozřejmě důležitá na tom tištěném spoji. Takže odkládat na něco radši měkčího. Teď, co je teda ve zbytku krabice? Tady ty káblíky už jsem ukazoval, ty dám tady stranou. Potom samozřejmě do PC skříně tady máme ten zadní panel. Ten právě každá základní deska má svůj vlastní, protože když se podíváme, tak tady tyhle její výstupy a vstupy jsou různě rozložené na různých typech desek. Proto i pro počítačové skříně ten zadní plát musí být přímo určen pro tu danou desku, aby ty výstupy byly v místech, kde jsou v tom plíčku vyřezané. Takže tohle potom dáme do té počítačové skříně, kterou si tady samozřejmě za chvíli také ukážeme. Takže vidíte úplně obyčejný, prostě vylosovaný plíšek s vyřezenýma otvorama a popiskama, co je, což zase myslím už poměrně zřejmá záležitost. V krabici potom nalezneme pár dalších věcí. Máme tady už jenom prostě nějaké návody a rady. Tady máme nějaký quick guide, takový klasický, nějaký ty základní informace o rozložení. A samozřejmě k základní desce nemůže chybět nějaký ten plnější kompletní manuál, ve kterém většinou je založeno právě i instalační DVD s ovladači pro základní desku. Tady bych chtěl jenom upozornit na to, že já právě zákazníkům do počítačů neinstaluji ty ovladače, které jsou umístěny na těchto DVDčkách přikladené k základním deskám, ale stahuju z internetu vždy ty nejnovější ovladače, které jsou dostupné, protože třeba ta základní deska se mohla vyrobit už někdy před čtvrt nebo půl rokem a mezi tím mohly být nějaké aktualizace pro hardware této desky. Takže stahuju z internetu vždycky ty nejnovější, protože na tomto DVDčku můžou být i starší verze. A třeba tady si můžeme všimnout, že je i... vypadla až moc, já ji chytnu. Prostě tady vidíte, že tam lítá nálepka. Někteří právě výrobci hardwareu dávají i ke komponentům... Mrška padá moc. Dávají různé nálepky, které si potom můžete nalepit na své počítačové skříně, abyste se tak nějak jako pochlubili, jaký hardware od koho tam máte. Takže opět zákazníků se většinou ptám, jestli chtějí, abych ty nálepky ten počítač nalepil, či nikoliv. Případně zákazníci si je potom můžou nalepit sami, protože samozřejmě veškeré tyhle ty věci, které k těm jednotlivým komponentům jsou, dávám spolu s finálním počítačem. No a to je vlastně obsah celé té bedny. Takže toliko k základní desce. Tak a když už jsme si vybalili základní desku, tak dalším logickým krokem bude podívat se na operační paměti, které se přímo do ní zapojují. Tak, tady si pomůžu nožíkem. Klasické balení operačních pamětí. Tady máme. Tak, plasty jdou vždycky docela těžko od sebe na poprvé, nicméně zase vidíte, musíte poměrně opatrně, nesmíte s tím nějak mlátit, nebo nedej bože, kdyby mi to tady při tom rozbalování vylítlo. Ty operační paměti jsou poměrně křehké a opět nějaký náraz je třeba i může poškodit, takže opatrněji s nima zacházet. Tak, tady máme teda balení po 2 RAM modulech, protože operační paměť RAM je to. Tak, tady k těm modulům asi není moc co říkat, jsou to DDR4, takže vlastně nejnovější pro stolní počítače, které se používají. Tyhle jsou od Kingstomu pod napětím 1,2 V. Tenhle ten jeden modul je 8 gigový, takže vlastně celkově s oběma těmito moduly má zákazník v počítači
16 GB RAM, což je v dnešní době poměrně optimální na jakékoliv hraní a člověk může mít i docela dost těch jednotlivých i oken nebo programů na pozadích spuštění, což samozřejmě není úplně dobré, protože stejně těm hrám to potom ubírá FPS. Takže 2 RAM moduly, které teďka asi, aby tady nikde neležely a třeba se nám tady nepoškodily nějaké ty jejich kontakty, což bychom samozřejmě nechtěli, tak je už teďka rovnou tady hodím do základní desky, což ničemu vadit nebude. Možná ještě budu muset vyndat, až budu instalovat chladič, ale to už nic není. Takže si je sem nacvaknem. Tak, jinak zase všimněte, že používám tady tu podložku, protože někdy musíte na tu desku tlačit a nechcete tady tyhle ty věci prostě zvohnout nebo odlomit, takže právě nějaký to trošku jemnější podklad je vhodný a ono opravdu stačí, tahle ta folie bohatě plní ten účel. Jinak, když umístujete z rámky do počítače, tak asi si dejte pozor, tady tohle to není uprostřed, když by se to mohlo zdát, musíte je tam umístit správně. Tak, ramky jsme si usadili, takže toliko k ramkám, základní desku můžu opět vrátit tady na krabici. A co ještě k těm operačním pamětím bylo, tady v téhle krabičce už máme jenom takový úplně malej nenápadný manuálík, který vám právě se ukazuje, jak ty ramky byste do toho počítače právě měli dát, abyste je nejlépe přitom nezničili. Takže takový malinkatý návodík, který nás však příliš nezajímá, vlastně v něm prakticky to, co jsem vám teďka ukázal, pouze napsáno a nějaké samozřejmě ty kratší specifikace, které máte i tady na té vrchní části té krabičky. No a potom tady opět máme nějakou tu nálepku, abyste se mohli pochlubit, že máte v počítači nějakou takovouto operační paměť. Takže tohle je vše k ramkám. Teďka zase budeme už pokračovat v tom, co se zapoje do základní desky. Co vás tady asi bude zajímat, je právě procesor, který se dodává v této pěkné krabičce. Procesor Intel, je to i5, protože pro i7 zase v rozpočtu nebyl úplně prostor. Navíc i7 procesor je pro většinu herních počítačů naprosto k ničemu, protože hyperthreading, který právě i7 oproti i5 má, většina her nedokáže využít, takže tady máme i5 v nejvýkonnější netaktovatelné verzi i5 6600. Tak, co se v této krabičce skrývá? Tak tady opět využiju nožíku. Tady otevřeme tuhle tu plombu, díky čemu se pozná, že se do toho někdo hrabal, což už se samozřejmě nevyhneme při vybalování. Tak, jinak tady je takový okýnko, kde můžete ten procesor i vidět, což je schválně, protože existují nějaké lépe povedené řady procesorů, které se více povedly, nebo nějaké, které se méně povedly. A to je hlavně vás zajímá, pokud ty procesory chcete taktovat. Tohle se to netýká, protože není taktovatelný. Ale u taktovatelných procesorů se běžně stávalo, že ty lidi, co je chtěli vzít na taktování, šli do těch krámů dříve. V Americe normálně takhle ty procesory bývají i v těch supermarketech nebo prostě v těch počítačových prodejnách vystavené takhle na poličkách a ty lidé si je prostě brali a koupili si jich prostě třeba několik, třeba si jich koupili 10-15, zjistili, který z nich potom jde nejlépe taktovat a těch bylo jich třeba 14 procesorů, potom do toho obchodu vrátili. No, samozřejmě byly s tím velké problémy a Intel právě potom přistoupil k tomu, že do těch, vypadl mi manuál, ale to nevadí, potom přistoupil k tomu, že vlastně na tyhle ty krabice začal dělat tyhle ty okýnka, aby potažmo se ty kupující mohli podívat tady aspoň na to modelové označení, nebo modelové, spíš výrobní označení. A to zase na internetu, na fórech už lidé právě diskutují o tom, jaké ty šarže se povedly víc a které méně, a které jsou pro taktování vhodnější a které méně. A díky tomu okýnku už třeba nemuseli tohle dělat a mohli si opravdu šáhnout přesně po tom procesoru z té dobré řady, pokud v té prodejně byl, a nemuseli to dělat tímhletím způsobem, ze kterého potom obchodníci neměli radost úplně, že jo. Takže proto je tady i takovéto okýnko. Tak, tady už mi vypadl manuál, když už mi vypadl, tak tady k manuálu asi není moc co říct, jinak tady na druhé straně si opět všimneme, že je nálepka, kterou můžete potom dát si na počítačovou skříň nebo samozřejmě kamkoliv jinam budete chtít. Takže manuálek, k tomu se asi moc nebudu vyjadřovat. A obsahem krabičky už je pouze samotný procesor a boxový chladič na něj. Tyhle ty standardní desktop procesory se právě dodávají i s chladičem. Tak, tady můžeme vidět úplně základní, takzvaný boxový se mu říká, protože je právě součástí boxu, tak se mu říká boxový chladič, základní chladič intelácký i s nanesenou už teplovodivou pastou,
která je, jak už název napovídá, k tomu, aby vodila teplo, aby mezi tím procesorem a tady tou styčnou plochou, hliníkovou v tomto případě, převáděla lépe to teplo, vyrovnala ty nějaké mikroskopické nebo i nanometrické rozdíly, kde se prostě úplně nedotýkají ty dvě plochy toho chladiče s tím procesorem. Tak já to tady právě nechám nasazené, aby se na tu teplovodivou pastu neprášilo nebo nic se s ní nedělo, protože by byla škoda o ní přijít, i když ona není z těch nejkvalitnějších. No a teď už nás zajímá vlastně jenom procesor, který tadyhle můžu už vytáhnout. Tak, tady ho máme. Dodává se v takovéto ještě, nebo je zabalen ještě v takovémto plastovém krytu, protože samozřejmě tady z té jeho druhé strany má 1151 pinů, kterými komunikuje se základní deskou. A tady by se ho ze spodu nemělo nic dotknout, protože jakákoliv ztráta kontaktu jednoho z těch pinů se základní deskou způsobí problém nefunkčnosti počítače. Takže proto tady to musí být všechno dokonalé, rovné, všechny ty piny musí být v výborném stavu a stejně tak na základní desce, aby to všechno mohlo spolu komunikovat. Já ho tady teďka otevřu, k čemu už by jsem se stejně nevyhnul. Takže ano, tohle ta pěkná věc je 4jádrový procesor, který ještě obsahuje integrovanou grafickou kartu, nicméně to nás moc zajímat nebude, protože jak můžeme vidět tamhle nahoře, do počítače samozřejmě přijde výkonná herní grafická karta GeForce GTX 970. Takhle zpět procesoru, takže tadyhle tohle je, dalo by se říct, ten výpočetní mozek vašeho počítače. Opravdu velice opatrně se s tím musí zacházet, abyste si nějakouhle drahou novou věc nerozbili. Takže toliko procesor. Ani tady byste se neměli nějak moc dotýkat prstem, právě kvůli tomu, abyste to hned nezapatlali. A právě protože zde na tom bude nafláknutý ten chladič, ne tento, do počítače přijde tenhle ten chladič, který si za chviličku ukážeme. Tady tenhle ten boxový chladič intelácký samozřejmě tenhle ten procesor zcela bez problémů uchladí, ale je hlučný. A ty ložiska v něm, ten motorek s časem prostě stává se poměrně hlučným a není to úplně příjemný. On se dokáže totiž ten ventilátorek roztočit až na 4200 otáček, pokud si to dobře pamatuju, což už je opravdu hukot. Což úplně nechcete, proto často se zákazníkem se dohodnu, jestli nechce investovat nějakých 400 nebo 500 korun do lepšího chladiče, který je větší, což za chvíli uvidíte, a dokáže ten procesor uchladit stejně nebo lépe podstatně než ten malej, ale přitom, že jelikož je ten chladič větší a efektivnější, tak ten ventilátor na něm se může točit na mnohem menší otáčky, tudíž ten počítač je potom tižší. Takže tím, že si vyměníte, pokud nechcete taktovat, vyměníte tenhle ten základní boxový chladič za nějaký ten za 400, za 500 korun bohatě stačí investice, tak už počítač podstatně bude tižší, aspoň o to chlazení toho procesoru. Tak já tady teďka procesor vrátím do té krabičky, protože jak jsem říkal, nesmí se nikde dotknout ničeho, takže ho tady takhle zpátky dám pro ochranu. Tak a toliko jsme tady měli procesoru. Tak tady, i když mohli bych to tady nechat, abyste to ještě viděli. Tak, na krabičce dám tady stranou. Pojďme se tedy podívat ještě teda na ten chladič. To tady rozbalíme. Tenhle ten chladič, v něm nenaleznete návod, ten je natištěný přímo tady na krabici. Je poměrně lehký k montáži a přitom tenhle ten chladič za těch pár korun opravdu chladí velice dobře. Pokud vybíráte do počítačů chladiče na procesor, můžete se samozřejmě zeptat mě v rámci TechTalku, jaký pro váš procesor nebo pro váš počítač by byl vhodný. Samozřejmě na tom hrajou i rozměry skříně, aby se vám tam vešel. Nicméně nemyslete si, že čím dražší chladič, tím je nutně lepší. Vůbec tomu právě tak není a člověk musí spíš sledovat ty testy. Takže když to tady otevřeme, máme tady hned pár nějakých dílů k tomu chladiči na vrchu. Tady máme takovéto pěkné kovové packy, které slouží k uchycení ventilátoru k tomu chladiči, což za chviličku určitě uvidíte, takže si dáme sem. Potom tady máme malý balíček, ve kterém máme 4 plastové kolíky, které slouží k uchycení toho procesoru k základní desce a teplovodivou pastičku, která je k tomu dodaná. Tuhle to nicméně já nepoužiju, já použiju svoji Arctic Cool MX2, která je určitě mnohem lepší než ta dodávaná. Tak, potom tady máme další součástku, která je nutná k úchytu právě toho chladiče.
Tak, potom tady máme papírovou vycpávku, která slouží k uchycení, aby tam ten, jak můžete teď vidět, aby tam ten chladič nějak nelítal v té krabici při přepravě. Takže tohle je papír, ten nás nezajímá, ten dáme pryč. A teď už tu máme samotný tento chladič. Jak můžeme vidět, oproti tady tomuhle boxíku je docela zjevné, že asi tenhle bude podstatně lépe chladit, protože je větší. A hlavně, jak už jsem ukazoval tady ze spoda, tenhle ten boxový chladič je hliníkový. Hliník vodí poměrně dobře teplo. Ale samozřejmě měď, která je použitá tady, ho vodí ještě mnohem lépe. A tady právě tyhle měděné trubičky, nebudu vás zatěžovat s tím, jak to funguje, ale právě jsou, vidíte, přímo v kontaktu s tím procesorem, protože zase, když si to představíme, tak ten chladič potom je na tom nějak takto naplácnutý a mezi tím je samozřejmě ta teplovodivá pasta. Tak jelikož je přímo v kontaktu ten chladič s tím procesorem, tady s tou mědí, tak ta měď odvádí to teplo tady do toho samotného pasivu, který je potom ofoukáván tady tím jedním dodaným ventilátorem, který, jak můžete právě vidět, je vlastně přichycen k tomu chladiči těmahle vlastně pacičkama. Takže toliko asi k chladiči procesoru, tady není víc co dodávat. Tenhle ten za těch pár kaček opravdu plní svůj úkol poměrně dobře a i na nějaké to základní taktování se dá použít, ale samozřejmě nějakých extra výsledků s ním dosáhnete, nicméně procesor na tomto počítači se nebude taktovat, maximálně se bude ještě optimalizovat naopak, aby vyzařoval méně tepla, takže naprosto dostatečný. Podíváme se na zdroj. Tak, tu krabici už jsem vybalil z té folie, ve které byla ještě obalená. Takže tady se díváte na 500W zdroj, jak je myslím poměrně zřejmé, certifikací 80+ Gold. Zdroje jsou jedna z komponent, na kterých většina lidí šetří, anebo i v hotových sestavách, které můžete různě sehnat, jsou většinou zdroje poměrně nekvalitní. Ale investovat do kvalitního počítačového zdroje je velice důležité, protože je to komponenta, která dodává proud tomu všemu, co v počítači je. A pokud je ten zdroj třeba špatný, tak vám taky celý počítač může odpálit a zničit. Nebo právě může způsobovat i některé problémy s tím, že třeba ten zdroj, jak už stárne, má potom nestabilní napětí a opět ty komponenty potom s tím už nejsou schopny fungovat, takže vám dochází ke crashům a nebo jiným problémům. A zároveň kvalitní zdroj má i vysokou efektivitu, což nám právě ukazuje například tahle jeho certifikace, že málo tepla zbytečně převádí, nebo málo energie zbytečně převádí na teplo. Tudíž vám vlastně i šetří elektřinu, která do počítače je a vaše spotřeba je tím pádem nižší, takže investice do dobrého zdroje se vám třeba za 2, za 3 roky vrátí v úsporách za elektrický proud. Tak, to je se tady k úvodu a tady jak vidíme na té krabici je spousta specifikací a podobně, ale to zase už tady toho nebudu zbytečně zabíhat do detailu a otevřeme to. Takže tady opět máme nějakou tu zálepku, aby bylo vidět, že se do toho nikdo takhle nedíval, když už to bylo zabaleno výrobcem. Tak, všechno to pěkně otevřeme, tady se nám to vyklápí. Tak, a pojď se dvojité výkon, vida. Tak, co tady můžeme vidět? To je manuál, ve kterém se dozvíme o tom zdroji poměrně mnoho, je to tady ve více jazycích. Takže jo, manuál, ten nás ale nějak extra moc zajímat nebude. Tak, potom tu máme docela pěkně zabalený samotný zdroj v té krabici spolu s kabeláží. Takže já se to tady pokusím nějak vyndat, jak ono to tu je. A už to začíná chňapat. Takže nejdřív tady asi vyndám toto. Tady máme zabalený pěkně v bublionové folii napájecí kabel. Úplně klasický, asi 2metrový, to tak většinou bývá. Máme tady i baleníčko s nějakými stahovacími páskami, které se vždycky hodí, to je jenom dobře, že je tady dodávají, ale je to věc navíc, to nemusí být běžné, ale tady to dodávají, což je dobře. Stahovací pásky, abyste si právě stáhli různé napájecí kabely potom v počítači, tak aby vám tam různě nevlály a nedostali se například těch ventilátorů a podobně, to je důležité. A máme tady i dokonce 5 šroubků. Tady můžu utáhnout, tady otevřu. Stahovací pásky, tady k těm asi nemám co dodávat, já si je nechám tady vevnitř, aby se mi tady nikde netoulaly potom po stole. Ale táhnu.
Tohle to jsou klasické normální šroubky, které vlastně slouží k tomu, aby ten zdroj byl přichycen potom k počítačové skříni. A dokonce jich dávají 5, nedávají 4, protože se zachytává 4 šroubky, dávají tam i jeden rezervní, kdyby se vám třeba jeden ztratil, což je opět jedině plus. Tento zdroj pravdou je, že je trošku dražší, ale právě za kvalitu zdrojů si musíte jako podivu připlatit. Takže i tady nějaké to příslušenství je trošku bohatší, ale zase nemusí to být úplně standardem, takže je to dobře, že to tu je. Tak, já to tady v tuhle chvíli vrátím dovnitř a podíváme se na samotný zdroj. Tak. Tady vybalíme z papíru, který to tady držel vevnitř. Tak, papír tady není k němu co dodat, tam nic není. Takže dáme ho stranou a tady máme samotný zdroj. Tenhle ten nemá odpojitelnou kabeláž, což ale není úplně potřeba. Spousta zdrojů, třeba i v těch trošičku levnějších, se honosí tím, že mají takzvanou modulární kabeláž, což znamená, že ty kabely se od toho zdroje dají připojit, odpojit a jinými slovy vám by to mělo dávat tu výhodu, že v tom počítači máte připojeno jenom tolik kabelů, kolik potřebujete, protože často jich je tam víc, než je potřeba. Ale většinou u těch levnějších zdrojů vlastně vy potřebujete úplně všechny. Tenhle ten zdroj se dělá i s modulární kabeláží, ale bylo by to za příplatek několik stovek korun, což bylo zbytečné. Tahle ta investice, já si s těmi kabely bez problémů poradím, takže proto jsme zase zvolili ten zdroj a zbytečně nepřipláceli za jeho dražší variantu, jenom kvůli té modulární kabeláži. Tak, já teďka tady se podívám, ano, tady je to takhle přiděláno, tady budu muset čmiknout, abych vám ještě ukázal v plné kráse a nejenom tady v té bublinové folii. Tady to jako velice nebezpečně to odříznu. Musím říct, že je to opravdu velice kvalitně zabalené. Tak, máme tady nějaké takovéto bylové kuličky, které slouží k nasávání vlhkosti, protože nemělo by se to rozhodně dostat do nějaké vysoké vlhkosti. Takže to tady je, nemám co dodat. To bývá často u počítačových komponent. A nejen u počítačových samozřejmě. U všeho, co by nemělo nějak se dostat do vlhkosti, tak vytáhneme z bublinové folie a máme tu samotný zdroj, pěkně docela vyvedený, je tady poměrně velký ventilátor, který díky tomu se může točit na poměrně nízké otáčky a přitom stále efektivně chladit všechno, co je vevnitř. Takže tady není asi moc co dodat. Vlastně ten zdroj potom v tom počítači bude na spodku skříně, umístěn nějak takto a kabely, že ho, budou potom někde nahoru vést tím komponentám. Takže takhle to vlastně potom vevnitř vypadá. Takže zdroj. No a konečně se dostáváme pro většinu z vás asi k tomu nejzajímavějšímu, a to je grafická karta. Jinak, jak tady můj kameraman poznamenal, možná se divíte, že se objevuju taky co v těch různých bednách, kde jak máme. Jo, tady už jsem to otevíral. Jde o to, že já vždycky do počítačů dávám komponenty, které jsou aktuálně na trhu nejlepší a nejdostupnější. A ta nabídka na trhu se mění. Proto já z paměti nemůžu znát, jaké je balení každého toho produktu a musím se dívat, kde co v té bedně je, abych to vytáhl hlavně tady pro vás nějakým logickým pořadí. Takže to je jenom tady doplnění. Tak a no, tady máme krabici, která se takhle pěkně vytáhne. Jinak vidím to správně, dokonce tento výrobce na té bedně má takové okýnko, což někdy oni mývají. No ano, kde se vlastně vy můžete na tu grafiku podívat a tady máte nějaké samozřejmě popisky marketingové. Jak už tomu tak bývá, tam máte nějaký to okýnko, kde přímo vidíte ten produkt, kde je vnitř. Takže jo, to tady je, ale my se na ně teda podíváme skutečně zblízka. Tohle ty věci pro český trh vy se s tím asi moc nesetkáváte, ale právě třeba v Americe je naprosto běžné, že jsou prostě prodejny s elektronikou, kde takovéto krabice jsou vedle sebe prostě vyskládány na těch pultech a zákazníci si ty krabice berou do rukou a právě skrze takovéto okýnka se potom na ty produkty dívají a čtou si tady nějaký ty popisky. Takže takhle to potom funguje třeba v zahraničí. Tak, ale teď my se už podíváme skutečně se vevnitř, takže tady to vytáhneme. Jinak plusem té krabice rozhodně je, že právě když je zavřená, že ji můžete si domů tu grafiku třeba odníst i na tomhletom oušku. Že to není úplně zvykem u všech těch beden, že jsou tak dobře udělané, takže tady to máme a je to rozhodně třeba se plus pro výrobce, že si dal tu práci s tím balením takhle. Tak. Stranu jdeme
Takže máme to tady ve dvou plastech chycené, takže tady už máme samotnou grafickou kartu, která je ještě na takovéto podložce, přece jenom kvůli přepravě. Takže grafická karta GTX 970, na ní tady ještě můžete vidět, že jsou folie dané pro nějakou tu ochranu, aby se to nepodřelo a podobně. Tyhle ty folie já samozřejmě potom už odstraním, až přijde grafika do počítače, ale teď je tam ještě raději nechám. Takže, co k tomu říci? Tohle ten model téhle grafické karty je zajímavý tím od tohohle výrobce, Gainwardu, že této grafice jdou odmontovat ventilátory. Pokud je tam nechcete, pokud třeba chcete, aby se ta grafika fungovala zcela pasivně, tak je to možné. Samozřejmě při plném výkonu se vám určitě přehřeje ten chladič, který na tom není schopený pasivně uchladit, jenom co se na to kouknu, tak je to jasný. Ale třeba kdybyste si ji podtaktovali nebo už přestali třeba na počítači hrát tolik hry, tak je možnost ty chladiče demontovat celá bez problému. Já demontuju pouze jeden z těch dvou. Tady oddáme na ten šroubeček a úplně jednoduše tady ten ventilátor takhle vysuneme a je venku. Tadyhle můžeme vidět, že je právě 4-pin, který slouží pro napájení a právě tím, že ho tam se vrátíme, tak se ventilátor připojí opět do proudu a funguje to, takže docela pěkné řešení a jo, je to docela dobrý nápad. Samozřejmě většinou tohle na té grafice asi nevyužijete, ale ta možnost tu je a přitom ten model té grafiky s tímhletím chladičem není nějaký prémiový za nějakou vyšší cenu, takže jo, je to rozhodně dobrý nápad, jak tuhle tu grafiku od tohoto výrobce prostě vylepšit. Takže takhle. Grafická karta, její samotný výkon a to, jak dobře bude přetaktovat, protože tahle tu grafiku taktovat skutečně budu, to uvidíte potom v tom druhém videu, jak to s ní celé dopadlo. A třeba jak je hlučná, jak jsem se řídil ty ventilátory, aby se rychle točily a tak dále. Tak, grafiku vrátím nicméně teďka pro teď tady do tohohle pěkného balení, aby se s ní něco nestalo. A podíváme se, co je tady ve zbytku krabice, protože skutečně ještě má tady druhou část. Když dodáme tady tohoto pěkné víko, tak ještě k grafice se dodávají nějaké další věci. U levnějších grafik nižších tříd to běžné není, ale třeba tady k téhle výrobce dodává tady tuhle pěknou redukci z DVI na VGA. Pokud máte nějaký starší monitor, tak rozhodně tohle třeba opotřebíte a budete za to rádi. Já to tady z toho pytlíčku nicméně teď nebudu vydávat, protože zákazníkovi tohle to budu dávat v těch pytlíčkách, aby prostě se to nějak jako neobouchalo někde, takže to tady nechám zabalené. Stejně tak tady je redukce, napájení, protože grafika, jak bylo určitě na záznamu vidět, potřebuje 2 6-piny napájení PCI ze zdroje. A kdybyste náhodou měli slabší zdroj, který nemá 2 PCI napájecí kabely, tak tady máte redukci, že to můžete přes 4-pinový Molex napájet teda ze 2. Takže opět redukce. Nicméně tyhle redukce zásadně nepoužívejte, když tu grafiku chcete taktovat, není to vhodné a není to úplně nejlepší řešení. Samozřejmě my tady v tomhle případě máme zdroj dostatečný, zdroj jsem teďka musel dát stranou, protože už mi došlo místo na stole, ale takže tohle to nebudeme potřebovat, ale dodávají to, kdyby náhodou potřeba bylo, což je opět dobře. Potom tady máme zase instalační CD s ovladači, tady opět stáhnu ty nejaktuálnější ze stránek NVIDIA, protože tady budou určitě nějaké starší verze. A potom tu máme samotný nějaký manuál ke grafické kartě, zase něco o nějaké věci ke zapojení, informace o jednotlivých výstupech, co je součástí balení, takže tohle to jsou víceméně věci, které nás zase úplně až tak nezajímají. Tak a poslední věc, počítačová skříň. Já už jsem ji vytáhl z bedny, protože se mi prostě vysunul, tam není nic zvláštního na tom, takže takhle to vypadá, když ji z bedny vytáhnete. Takže bedna je chráněná na polystyreny, který drží právě v té bedně. Takže já to tady teďka vezmu, abyste to viděli, jinak skříň je ještě v folii zabalená, což je zase myslím docela dobře vidět a je to poměrně běžné. Takže pak ze spoda to tady takhle vytáhneme ochrannou folií. Jak tahle ta bedna má nožičky, takže
Je na tom poměrně dobře. Jsou bedny i s kolečkama, ale ty nás teďka nezajímají. Takže takováto poměrně solidní počítačová skříň, bych řekl, v ceně někde kolem 850 korun, nabízí víceméně všechno, co potřebujete většinou. Pokud nechcete nějaké extrémní taktování, kde potřebujete velký chladič na procesor, kde byste potřebovali trošku širší skříň, tak tahle splňuje vlastně úplně všechno, co byste mohli chtít. Je pěkně designově, řekl bych, udělaná. Zákazník právě nechtěl počítač nějakým zajímavým designem řešený, chtěl prostě své peníze investovat hlavně do výkonu. Takže jsme vzali tuhletu poměrně kvalitní skříň, i ty plechy jsou na ní poměrně široké, neohneté je omylem někde. A myslím si, že i po té designové stránce vypadá poměrně k světu. Máme tady velké tlačítko Power, které nahmatáte i po slepu, když potřebujete. Máme tady dva výstupy a jeden USB 3 a samozřejmě výstup jacky na sluchátka a mikrofon. Zde je potom tlačítko pro restart. Všechno, co potřebujete. Takže když tady skříň takhle nějakým způsobem otočím, tak můžete zase vidět, že i v těch místech je trošičku jakoby schválně vypoukla, právě kvůli tomu, aby tam šel dát třeba nějaký trošku vyšší chladič. Takže by neměl být právě třeba i problém u těch některých větší s tím, aby to nějakým způsobem se tam vešlo. Ale jsou některé extrémně monstrózní, které by se tam asi nedaly, ale to není náš případ. Tak, zezadu toho moc nevidíme, ale vidíme, že je to zase všechno potřeba. Zdroj je umístěn ve spodní pozici a tudíž, jak vám tady i ukážu, je tady takováto jednoduchá mřížka pro filtraci, aby se do ní nedostával prach. Protože zde zdroj nasává a zadem potom vyfoukává teplý vzduch ven, takže zdroj má svůj vlastní jakoby chladící okruh. Jinak už zde vidíme, že tady máme nějaký 120 mm ventilátor, který už je dodáván, a jsou tady i průduchy na hadice vodního chlazení, kdyby jsme tam chtěli náhodou mít vodní chlazení. Takže i proto je případně skříň vybavená. Druhá strana také tady je vypouklá, tady to není kvůli komponentům, tady je to kvůli tomu, aby se tam v pohodě případně vešly nějaké ty kabely, které vevnitř budou. No a jsme opět na začátku. Takže já teďka zdroj samozřejmě tady skříní pro vás si otevřu. Doufám, že to není nějak příliš utáhlé, což někdy bývá. Ten spodní koukám, že jo. Tak to je problém. To asi budu muset vzít veštičky. Někdy to výrobci skutečně velice solidně utáhnou. Takže si to tady povolíme. Spadl políček. Tak si to tady povolíme. A podíváme se, jak to vypadá zevnitř. Takže bočnice u nových skříní je tam poměrně zaražené, to je úplně běžné. Tak a teďka to otevřeme a nakoukneme dovnitř, co tam máme. Tak, tadyhle máme několik věcí, máme tady nějakou uklízenou kabeláž, k tomu se dostanu, máme tady nějaký chladící igelitový pětíček kvůli vlhkosti a máme tady, hned co to vytáhnu, máme to tady dokonce takhle pěkně přidělané. Tak, máme tady krabičku, kterou máme zadělanou, takže ji otevřeme a v ní nalezneme šroubky k uchycení základní desky a ostatních komponent a samozřejmě i harddiskům, plošinky a tak dále. Takže ano, spousty šroubků, včetně repráčků, který slouží pro stavy základní desky, takové to pípání například na začátku, kdy se spouští počítač typické. Potom tady máme tyhle různé, potom tady máme ty uchyty, které slouží k uchycení pro harddisku, který potom přijde do těchto míst. A máme tady i nějaké zase stahovací pásky kvůli kabeláži. A to je vlastně všechno tady v této krabičce. Takže jo, takhle. Potom tady máme manuál, ve kterém se právě dozvíte na skříni, kde co je, jak ji samozřejmě rozebrat, jak se uchycuje základní deska, co všechno balení by mělo obsahovat, taková ta klasika. A je tady i napsaný, který typ šroubků je určen k uchycení kterých komponent. Takže opět takový ten základ. No a to je vlastně úplně všechno. Můžeme sem dát i nějakou větší grafickou kartu, která je umístěna většinou tady v těch místech, takže vlastně ona přesahuje sem, kde nic není, takže i dlouhé grafické karty se tam vejdou, což tady není náš případ.
A můžeme tady i vidět, já tady posunu tu kočnici stranou, můžeme tady i vidět částečně, že skříň je i tadyhle vepředu osazená jedním 120 mm ventilátorem, takže 2 ventilátory jsou už v ceně, což je poměrně slušné. A je tady ještě místo pro potom montáž jednoho dalšího, což je skoro i zbytečné. Tak, tady koukáme ještě nějaký papírek, na ten se podíváme z druhé strany a já už tuším, co to asi bude. To bude asi nějaké to, tady to zase utažené, koukám. Zajímavé, že je to utažené dole. Tak, že je tam, to bude nějaká certifikace v továrně, že to proběhlo. Že proběhlo otestování skříně a všechno je v pořádku. Tak, podíváme se, jestli tomu je v skutku tak. Právě někdy výrobci dávají tyhle ty papírky dovnitř pro potvrzení kvality a skutečně je tomu tak, máme to krásně všechno v čínštině, ale je tam i pod tím anglicky, takže tady máte proces 1, proces 2, proces 3, proces 4, že to vším prošlo, takže záruka kvality je nějakým způsobem zajištěna, prostě že ta skříň má všechno, co by mít měla. Takže je to ještě tady takový pěkný dokumentík malý k tomu. No a tady vevnitř ve skříni už toho moc z druhé strany zajímavého vidět není. Tak a předvedli jsme si jí všechny počítačové díly. Na mě teďka bude dát to všechno dohromady a ve druhém videu tedy uvidíte už hotový počítač. Ukážeme si, jak je výkonný a například to přetaktování grafické karty, jaký potom má dopady na ten jeho výkon. Tento počítač si zákazník právě chtěl ode mě nechat postavit speciálně na hraní hry Arma 3, kterou hodně hraje. Takže i na této hře si to potom v tom dalším videu budeme prezentovat, jak to vlastně vypadá při těch různých grafických nastaveních, jaký je tam výkon, kolik snímků za vteřinu počítač zvládá. Takže jo, tohle je k tomuhle videu všechno. Samotnou jeho výstavbu bohužel neuvidíte, protože nemám žádného kameramana v době, kdy ho budu stavět, který by mi to tady točil, ale všechno tohle do budoucna snad nějak vypilujeme. Takže já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se dobře a nazdar. Takže díly jsme si prošli už úplně všechny. Tohle je k tomuto prvnímu videu vše, v tom druhém teda už se podíváme, až bude počítač kompletní. Samotnou jeho výstavbu neuvidíte, protože nemám žádného kameramana, který by mě při té samotné práci točil a to už prostě nemám čas. To jsou. Tak musíme znova, no.